Teď tady vítězství nad Obešlem a před námi už je poslední souboj dnešního dne a vidíte vlajky, které patří soupeřkám a také rozhodčímu, protože i jeho vlajka je uprostřed, ale hlavně teď přichází vyzivatelka. Mexická zkušená boxerka Ana Arrasolová, 39letá bojovnice, která už bojovala vlastně o všechny velké mistrovské pásy nejrůznějších organizací. Má za sebou spoustu mistrovských soubojů. Ale co se týká těch pásů, tak ty největší se jí nepodařilo získat. Je ovšem třeba držitelkou stříbrného pásu WBC, to znamená, to je vlastně ten nejbližší pás k titulu mistryně světa. WBC, jak už bylo řečeno, jedna z těch čtyř největších organizací, organizace, jejíž mistrovské pásy držely legendy tohoto sportu. Jak říkáš, Mexičanka je skutečně zkušená soupeřka. Musím říct, že Lukáši konečnému se podařilo do České republiky přivést více než kvalitní soupeřku pro Fabiano Bittigi, protože Mexičanka rozhodně nebude snadnou potravou. No možná je to vůbec ta nejtěžší soupeřka, která se musí teď postavit. Nejlepší česká boxerská hvězda současnosti, a to nejenom mezi ženami, ale i mezi muži, protože nikdo jiný z českých boxerů se nemůže pochlubit pásem mistra či mistryně světa. Pouze jedna a jediná závodnice, pouze jedna a jediná bojovnice, 23letá Fabiana Bittigi. Ano, je to Fabiana, která nese do ringu ten pás mistryně světa. Pás, který dokázala získat 22. září 2018, když porazila Denise Káslovou. Potom ho uhájila v Ústí, když bojovala s Marií Soledad Vargasovou, další Mexičankou. Mexičankou, která byla velmi nepříjemnou soupeřkou. Nakonec ten souboj skončil nerozhodně, a protože Fabiana obhajovala, taky pás zůstal. Bylo to hodně těsné. No a dnes tedy další zkušená mexická soupeřka Ana Arrasolová. Souboj o pás, který je u WBC opravdu nádherný. Ano, pás je hezký a sám se zvědavý, s čím Fabiana Bittigi přijde do ringu, protože, jak už jsi zmínil, ten poslední zápas skončil remízou. Byl velmi, velmi těžký pro Fabianu a čekal jsem, že Lukáš Konečný třeba vymyslí po takto těžkém zápase třeba snadnější soupeře, ale oni se ničeho nezalekli a přivezli vele zkušenou mexickou boxerku, takže tento zápas bude mít určitě grády. Abychom byli kompletní, zbývá ještě představit ringového rozhodčího tohoto druhého titulového souboje dnešního večera, a tím je pan Robert Fervaiser z Nizozemí. No, jak už jsem říkal, vlajka nizozemska pro ringového rozhodčího Roberta Fervaise, a protože jde o titulový souboj, tak také k němu patří slavnostní úvod hymny obou soupeřek. Poté hymna České republiky.
Tady je andělská pěst. Ze začátku tahle přezdívka Fabianu trošku zlobila, ale pak si na ní zvykla a teď už ji používá jako svoji oficiální ringovou přezdívku, protože opravdu je to takový andílek s boxerkami. Já si myslím, že ta přezdívka určitě sedí, protože co se budeme povídat, určitě Fabiana je to nejhezčí, co dneska v ringu můžeme vidět. Už její jméno také naznačuje i kosovské kořeny po tatínkovi, právě to jméno vyteče. Tady je Anna Aracelová, vidíte její záznam, její historii, 28 vítězných zápasů a z toho 14x KO, což v téhle váhové kategorii svědčí o opravdu obrovské kvalitě. Anna Aracelová, jsme v takzvané atomové váze, WBC byla první organizace, která zavedla takzvanou atomovou váhu, tenhle název. Je to váha do 46,27 kg, tedy do 102 liber. No a tady je Fabiana Bitici, zatím nepoznala hořkost porážky. Z těch předchozích 15 zápasů jediná remíza a jinak 14 vítězných soubojů, z toho 5x před limitem. Ovšem dnes poprvé bude boxovat proti soupeřce, která má opačný gard, tedy levou ruku vepředu. Co si může být nepříjemné, ale určitě taktická příprava, sparring partneři. Pravou ruku vepředu, pardon, jsem řekl. Jasně, i sparring partneři a vůbec styl tréninku na to byl jednoznačně připravený. Takže ústecká andělská pěst, studentka vysoké školy, která se připravuje na to, aby mohla lidi po zraněních, po zdravotních problémech vracet zpátky do života, aby jim pomohla při rehabilitacích. No, my můžeme vidět za chvíli souboj generací, proč to tak nenazvat, protože Mexičanka 39 let, obrovská porce zkušeností na ní straně, na naší straně, bojovnost, cílevědomost, jsem zvědavý, jak to dopadne. No a vidíte i ty značky na vlastně bandážích. To všechno patří k soubojům, které jsou o titul, prostě pravidla jsou velmi přísná. Začalo první dvouminutové kolo. Připomínám, že ženy boxují na dvouminutová kola, těch kol je vypsaných celkem 10 a Fabiana Bitici se poprvé potkává se soupeřkou, takzvanou southpaw, tedy se soupeřkou, která má silnější levou ruku a drží vzadu. A teď se jí poprvé pokusil a rozhodla využít. To je vidět, že asi ta rychlost bude na straně Fabiany. Zkušenost na straně Mexičanky. Ale ta dynamika, ten pohyb je skutečně vidět, že nevětový rozdíl je znát a nepřeceníme zatím Mexičanky, protože co nemá ve své rychlosti, může mít ve svých zkušenostech. No, Lukáš konečně hovořil o tom, že byl problém sehnat sparring partnery pro Fabianu Bitici, že samozřejmě dívek, které by boxovali v opačném gardu, u nás vůbec moc není, takže když tak to byly vyšší kategorie, anebo to byly junioři, tak aby Fabiana mohla poznávat, jaké to je boxovat proti opačnému gardu, protože, jak říkám, nikdy se ve své kariéře s podobnou soupeřkou nesetkala. Tak ani v tomto utkání bych nenazval úplně první oťukávací kolo, protože holky se do sebe celkem pustily. S obou stran několik tvrdých kombinací. Mexičanka začala nakrčený velkým hákem, ale Fabiana pěkně kontroluje kombinacema, takže o údery určitě nebude nouze. Hovořil o tom, že WBC je jedna z těch čtyř největších organizací. Teď Mexičanka útočila na sporek a ukazuje, že má také rychlé nohy. Ale WBC byla právě i první organizace, která zavedla mistrovské tituly pro ženy. Je to první z těch velkých organizací, které se rozhodly zrovnoprávnit ženský box. Vidíme tvrdé výměny v prvním kole. Fabiana byla aktivnější. Těžko říct, kdo vyhrál u rozhodčích. Myslím si, že Fabiana, ale nechtěl bych být špatným prorokem. Myslím si, že toto první kolo už kvůli tomu mírnému tlaku Fabiany a kontrolování těmi kombinacemi šlo za ní, takže myslím si, že tohle kolo vítězně určitě pro české barvy. Mexičanka zatím úplně nic nepředvedla, zatím z ústupu neřekl bych, že nějaká rychlá, neřekl bych, že nějaká obrovsky tvrdá, ale samozřejmě je to zápas na 10 kol, své kvality ještě bude mít možnost ukázat. A těch 14 knockoutů Mexičanky hovoří o tom, že umí trefovat.
Už jsem říkal, takzvaný southpaw, tedy opačný guard, to je termín, který vznikl v baseballu, kde levorucí nadhazovači byli nazýváni southpaw, protože baseballové hřiště má být standardně postavené tak, že za zády nadhazovače je východ, tak aby pálkaři se nedívali do odpoledního slunce. No a když nadhazuje zády k východu levou rukou, tak je ta levá ruka na jižní straně, proto southpaw. Tak jsem zase o něco vzdělanější, ale pojďme do druhého kola. Fabiana začala pěkně na pohybu nohou. Tak, Měsíčanka přidala tvrdou kombinaci, kde končí zadní rukou. Několikrát to Fabianě prošlo, ale zatím určitě nic tvrdého. Si trošku chtěla přidržet Fabianu. No, je vidět, že Fabiana vlastně dokáže měnit svůj střek. Teď si Fabiana trošku naběhla na zadní zadák. V tomto kole zatím aktivnější Mexičanka. To bylo jenom klopítnutí, ale Mexičanka okamžitě využila toho zaváhání a šla za Fabianou. V tomto kole více úderů Mexičanka, de facto Fabianu nepustila k nějaké aktivitě. Musí tam Fabiana vlítnout do trošku nějaký přestřelky, že jinak se nedostane ke slovu. Nebo Mexičanku trochu utančit. Lukáš Konoční hovořil o tom, že přeci jenom vzhledem k věkovému rozdílu by měla být fyzická výhoda na straně Fabiany, ta vytrvalost, ale Mexičanka má zase spoustu zkušeností. Teď mírné přepadnutí na straně mexické boxerky, ale Fabiana to zatím jinak nějak nevyužila, ale dobře pracuje na dohu Fabiana. Pravda, dobře trefený levý hák. Že Fabiana si teď dokázala počkat. Tohle všechno bylo do dvojitýho krytu, to nám sílu nebere. A teď byla pěkně trefená přední zadní. Je za námi druhé kolo, které sledovala i jedna z legend českého sportu a českého boxu, Rostislav Osečka. Rostislav Osečka je bronzovým medailistou z mistrovství Evropy z roku 1979. Jak se změnil box z vaší éry a v současnosti? Už jenom to, že o titul mistryně světa boxu je Češka. Já bych řekl, že ten box je dneska jiný. Je tam méně techniky a je tam větší, je taková rvavost a až silovost. Já myslím, že na nás jsme byli takový vyvážení. I fyzicky zdatní, i technicky. Fabiana nyní boxuje proti Mexičance, která boxuje v opačném gardu. Jak moc velký je to pro boxera, boxerku problém? No, velký jiný gard, když se umí využít, tak je to velká devize pro boxera, pro boxerku. Takže otázka stylu zase a taktiky. Díky moc. Ve zpomalených záběrech jsme mohli vidět pár čistě trefených úderů od Fabiany, takže tím nám jenom potvrdí to, že asi to druhé kolo šlo taky za Fabianou. A Lukáš Konečný hovořil o tom, že museli trošku změnit některé kombinace právě vzhledem k opačnému gardu Mexičanky, že musí Fabiana začínat druhou rukou, než jak byla zvyklá celou svoji dosavadní kariéru, naštěstí hry dosavadní je tak dlouhou, aby to byl nějaký velký problém. Navíc Fabiana dřív dělala i kickbox. Tam je přeci jenom i častější to, že bojovník musí umět změnit střech. Když ta přední noha už je prostě rozkopaná, tak ji musí schovat dozadu. Teď několikrát Mexičanka použila dobrou kombinaci pravá levá, kdy ta zadní prošla dvojitým krytem Fabiany, ale Fabiana kontruje zadní rovnou, která našla svůj cíl. Direkty Fabiany, to je velká zbraň. Levá ruka trefuje. Teď tam byla čistě pravý direkt trefený na čelist Mexičanky. Myslím si, že když Fabiana nechodí do těch bezhlavých přestřelek, ale počká se na svůj okamžik, kdy trefí jeden, dva údery, tak to by mohla být cesta k
celkem hladkému vítězství, ale v těch přestřelkách by mohla něco nakoupit. Nechat Mexičanku, aby se trošku vybláznila. A teď zakon. Krásná práce na nohách. Fabiana krásně se točí za pravou ruku Mexičanky. Lukáš konečně teď signalizoval, pojď zatím. Cítí, že Mexičanka je trochu načatá. O tomhle hovořil, že to je to nejtěžší na trénování, že když byl sám ringu, no tak cítil, jak silné rány dává soupeře, jak na tom je. Takhle se musí nejprve doptat, jaké to doopravdy bylo. Určitě, u těch žen to podle mě bude ještě volovil dál, protože přeci jenom ženy jsou citlivější, senzitivnější, takže ta práce kouče je podle mě o to složitější. No nijak nezávidím Lukášovi konečnímu, ale každopádně po třetím kole může být spokojený, protože Fabiana podle mě toto kolo vyhrála nejjasněji z těch tří a je na dobré cestě k obhajobě titulu. No, ale zatím je stáhle před Fabianou spousta práce. Potkávají se soupeřky, které i v tom absolutním světovém žebříčku, nejenom žebříčku WBC, jsou v podstatě sousedkami, protože Fabiana Bitici je 12. a Anna Arazilová 14. A pokud Fabiana uspěje v tomhle souboji, má docela reálnou šanci dostat se mezi desítku nejlepších boxerek. A pak se samozřejmě nabízí i prostor pro případné slučování pásů, protože pás mistrně světa WBC je velmi cenný. No nebudeme předbíhat, Jiří, musíme vítězně zvládnout tuto bitvu. Začalo nám čtvrté kolo. To bylo jenom klopítnutí, to asi nebylo vlivem úderu. Fabiana umí být trpělivá, umí si počkat na tu pravou chvíli. Ano, myslím si, že i takhle nastavili taktiku, protože Fabiana pracuje na nohou, čeká si na výpad a vrací se přímkama. Zase, ve chvíli, kdy chce Mexičanka útočit, tak Fabiana pošle jedno žihadlo. Zase odlétne. Teď dokázala Mexičanka dostat k provazům, ale Fabiana se okamžitě dokázala z toho tlaku dostat, což bylo hodně důležité. Tohle bylo zase klopítnutí, to zase nebude rozhodčí počítat. No, myslím, že taktika je jasná. Mexičanka bude mírně tlačit, Fabiana bude víc z práce na hou pracovat, bude se vracet direktama, jako to předvedla teď. Krásný povolení a vrácení levým direktem. Do tady těch přestřelek se Fabiana nemůže pouštět, tam hrozí nebezpečí. Jakmile bude pracovat na nohách a pracovat na maximální distanci direktama, tam je cesta k úspěchu. Není to o tom mít do nějakého kontaktního boje. Tam je Mexičanka hodně nepříjemná. Umí trefovat i spodek, umí trefovat žebra. No, vlastně se Mexičanka snažila zvýšit aktivitu v závěru, ale věřím, že pořád to bylo kolo pro Fabianu. Věřím taktéž, ten závěr, dejme tomu, udělala trošku Mexičanka, ale Fabiana bodovala konstantně celé kolo, ty direkty tam procházely celkem jednoznačně viditelně a myslím si, že hala v Kladně zatím může být spokojená, protože dle mého názoru 4 kola jdou za Fabianou Bitici. Jak říkám, kde se začínala i jako kickboxerka, ale dokázala vybojovat úspěchy. Ona sama taky měla nabídku, aby se zúčastnila toho společného mistrovství České republiky, ale i vzhledem k tomu, že se chystala na tenhle titulový zápas, i vzhledem k tomu, že říkala, že vlastně amatérský box pro ní není, že ona šla do profesionální boxu právě proto, že je to víc vytrvalostní záležitost. Má za sebou i půl maratony, i 50-kilometrové závody v běhu, takže je to opravdu spíš vytrvalkyně než sprinterka. A ta vytrvalost, ta se jí dnes bude hodit. Vidíte, že stále musí tančit na špičkách. Box je hodně o pohybu. No,
skutečně ten pohyb na nohou, řekl bych, že Fabiana oproti minulému zápasu hodně zlepšila, hodně na tom se s trenérem konečně zapracovali, protože krásně si drží svoji distanc, natažené levé ruky, povoluje si, vrací se do soupeřky a je radost se na to koukat. A vidí, že i Mexičanka chápe, že se potřebuje dostat do nějakých těsnějších výměn, že pokud to bude přestřelka na větší vzdálenost, tak nemá šanci, protože Fabiana opravdu vyrazí, trefí, ustoupí, vyrazí, trefí, ustoupí. Mexičanka pak zasáhne buď kryt nebo vzduch. Ano, jak říkáš, Mexičanka se snaží boxovat. Teď se Fabiana pustila do nějaké výměny, do toho bych úplně nechodil. Ale jak jsem říkal, tam je jediná vlastně možnost, kde může Mexičanka ohrozit. Fabiana se nesmí nechat strhnout do té výměny. Je to těžké samozřejmě ukrutit svoje ego, ustoupit ty výměny, ale jedině tak je klíč úspěch. A zároveň samozřejmě v podstatě neexistuje boxerský zápas, ve kterém by boxer jenom rozdál rány a žádnou nedostal. Ano, říká se, že boxer je skutečně štědrý člověk, že pokaždý se snaží víc dát, než dostat. Hamouni prohrajou. Taky ne vždycky. Takže zase poslední 10 sekund pátého kola. A Fabiana ještě přesvědčuje rozhodčí o tom, že je to ona, kdo trefuje soupeřku. Není důležité to, že Mexičanka větší část druhého, třetího, čtvrtého, pátého kola se pohybuje dopředu a Fabiana ustupuje. Důležité je to, kdo trefuje. Za to si rozhodčí dávají body. Určitě a trefuje viditelně, trefuje zřetelně. Zatím skutečně není pochyb. Není pochyb o tom. Teď zhruba ke konci toho pátého kola se Fabiana dvakrát vrhla do přestřelky s Mexičankou. Tak tam vidím jediný zádrhel, který by mohl vzniknout, že už si bude velmi vědoma svého vítězství a půjde do nějaké přestřelky. To by měl Lukáš Konečný trošku zkrotit a jakmile v tomto taktickém plánu, v jakém boxovala v pátém kole, bude pokračovat dál, tak není pochyb o obhajobu titulu WBC. A když už hovoříme o tom pásu WBC, tak je třeba zmínit, že WBC je opravdu organizace, která v tomhle je velmi férová, protože ten pás je naprosto identický pro muže, pro ženy. Tohle je pás, který v minulosti měli boxeři jako Muhammad Ali, Floyd Mayweather, Sugar Ray Leonard a vlastně většina velkých boxerských jmen, nebo třeba taky dcera Muhammada Aliho. A je dobré taky zmínit, že WBC je skutečně ta nejprestižnější organizace z těch 4 nebo 5 světových, takže skutečně, aby diváci věděli, že je to velký svátek, že na české půdě se boxuje o světový titul WBC. Se výborně teď Fabiana přečetla útok a počkala si na tu chvíli, kdy se Mexičanka na chvilku otevře. Ano, kdybych řekl, v čem je největší rozdíl zatím ve výkonech obou boxerek, tak je to v práci na nohou. Když si všimnete, Mexičanka, když začne boxovat a docela kvalitně těmi rukami, tak ale nejdou s ní nohy. Zatímco Fabiana, když dá dopředu, jdou s ní nohy, když jde z ústupu, rychle, krásně pracuje na nohách. Ta Mexičanka má celkem tvrdý nohy a nepracuje s nima. A hezký úder z ústupu ukázala Fabiana. Znova, ta pravá rovná tam chodí. Jaké práce a ještě na spore k tomu. Krásně čistý úder. No, tak v šestém kole zatím Fabiana aktivnější, co se týká úderů. Trefuje přesně. Je vidět, že se poučila i z toho souboje s Vargasovou, kde přeci jenom víc šla do soubojů. A nakonec si myslím, že byla ráda za rozhodnutí rozhodčích, kteří vyhlásili zápas jako remízový. Ale je to zase další zkušenost. To byla první obhajoba a bylo to něco nového pro Fabianu. Teď se nechala na chvilku zatlačit do provazu, ale okamžitě vrací Mexičance její údery. Závěr šestého kola. Mexičanka teď cítí, že potřebuje útočit, že zatím se tenhle zápas nevyvíjí úplně v její prospěch a že potřebuje něco udělat. Ano, ale neházejme ještě Mexičanku do žita, protože ten závěr, který teď předvedla, tam taková ta facka nebo polohák asi dvakrát byla trefená do obličeje Fabiany, takže skutečně nenechme se ošálit tím, že po zápase, že Mexičanka už převedla to, co umí a
uvědomuje si, že je to stále box a ta Mexičanka může ještě zazlobit, takže Fabiana musí být pořád 100% připravená. A jak říkám, nepouštět se do těch výměn jako při závěru 6. kola. No, znovu připomenu těch 14 knockoutů Mexičanky Arrazolové, která má opravdu ráno, jako když kopne kůň, mexická La Bronca. Je to tak, je to k nevíře, že i takto lehké ženy dokáží knockoutovat, ale je to tak, box rekord Mexičanky je toho důkazem a tudíž by to mělo být pro Fabianu i lehkým strašákem. Mexičanka, která momentálně žije a připravuje se v Tlalne Pantle. Znovu. Snaží získat střed ringu, ale Fabiana stále skvělým pohybem krouží kolem ní. Hledá si cestu k útoku, ale teď se Mexičanka trefila. Krásně levá z kontru. Musím říct, že mi velmi sympatické, jak Fabiana pracuje na nohách. Čekal jsem, že se bude více strhávat do těch bitek v prvním kole, ale řekl bych, že trenér konečný po prvním kole řekl, že takhle ne a od té doby drží taktický plán a drží ho skoro až na jedničku. V tom je samozřejmě ošedný box, protože chcete nebo ne, je to kontaktní sport a pořádně kontaktní a to stržení bojem už pro spoustu boxerů či boxerek pak končilo nepříjemnou porážkou. Takže se nechali strhnout do nějaké přestřelky, místo toho, aby se drželi svůj plán. Tak, přední, zadní, pryč, zadní, přední, pryč. Zatím to krásně funguje. Proč to měnit? Fabiana pracuje na nohách, krouží okolo své mexické soupeřky a zase stranou. Správně. Jako kdyby mě Fabiana slyšela, myslím, že takticky ukazuje velmi vyzrálý box a vidím tam z její strany poučení z chyb předchozího zápasu. Poslední 10 sekund sedmého z 10 kol. A ještě jedna rána na cestu. Andělské pěsti Fabiany Bitici. Tak. Není pochyb o tom, že i sedmé kolo putovalo za Fabianou Bitici, takže zatím dle naší soukromé skorkarty, která samozřejmě nemusí být stejná jako u rozhodčí, tak máme zatím všech 7 kol pro Fabianu Bitici, takže už jenom 3 kola od obhajoby titulu WBC. Také pás pro mistryně světa získala Fabiana proti Denise Káslové velmi jednoznačným způsobem. Své kariéře už měla na kontě i úspěšné souboje o ty juniorské mistrovské pásy. No a teď tady začíná osmé kolo. Do osmého kola obě dvě holky celkem vlétly. Fabiana tam přímo naběhla do středu ringu a levý hák strestal Mexičanku. Mexičanka se natáhla pravým hákem, který ale netrefila, protože Fabiana krásně povolila. Zase opět krásné povolení od Fabiany. Ta největší obava z opačného gardu Mexičanky se nepotvrdila. Fabiana se připravila skvěle na opačný přístup, opačný střech. Tak dobře. Odpoutala se z té přestřelky, která hrozila. Fabiana může být v klidu, nemusí se nikam tlačit, nemusí spěchat. Protože určitě si vědoma toho, že celkem pohodlně vede na body, takže i kdyby lehce jedno kolo prohrála, nemusí se nic dít. Je to výkon, kterým se prezentovali
třeba velké hvězdy lehkých vah minulosti třeba v mužských kategoriích, to znamená rychlost na nohou. Ono to je samozřejmě vždycky i o těch úderech, ale důležité je právě mít takovou fyzickou kondici, aby celý zápas boxer, nebo v tomhle případě boxerka, vydržela pracovat, vydržela útočit dopředu, dozadu, aby prostě z únavy neudělala ten krok méně, nenechala se trefit. A jak už jsi zmínil, Fabiana sama říkala, že je vytrvalostní typ, má naběhané velké kilometry, takže to asi problém dělat nebude, ale Vešenka se tam nebezpečně vohání tím pravým hákem. Teď na konci toho osmého kola jsem viděl dva nebo tři opravdu napřežené pravé háky, z kterých šel strach. A Fabiana na to musí pořád dávat pozor. Kringový rozhodčí, Belgičan Pan de Wiele, Němec David John Irving a Polák Mošumansky, tak jak je zvykem u WBC, se sluchátky, aby byli izolováni od tlaku haly, aby opravdu sledovali jenom dění v ringu, aby se nenechali ovlivnit povzbuzování diváků, takže vypadá to někdy trošku komicky, když vidíte pány v oblecích, motýlcích, jak mají velká červená sluchátka na uších, aby nic neslyšeli. Máme tady třikrát otíka z Vesnickou má Středisková. Přesně tak. Ale i to patří k rozhodčím to, že opravdu by měli sledovat jenom dění v ringu. Ne, že bychom se nepamatovali spoustu zápasů, kde prostě domácí prostředí trošku zatlačí na rozhodčí, ale myslím, že v tomhle případě to rozhodně Fabiana zatím nepotřebuje. V tomhle případě si myslím, že Fabiana zatím jasně vede na body a má před sebou deváté kolo z deseti. Teď už skutečně jenom Fabianu může ohrozit její chyba tím, že bude Mexičance stát nebo že se pustí do nějaké přestřelek, což by byla skutečně trestuhodná chyba. Fabiana, když to takhle takticky doboxuje, tak není pochyb o vítězi. A Fabiana nevypadá ani unavená, myslím si, že svůj plán si plní na 100%. No, zase takové varování od Mexičanky, stačí na chviličku se zastavit, stačí na chviličku zbrzdit ten odstup, odskok. A Mexičanka trefuje, ta levá ruka teď taky poškádila Fabianinu tvář. No, teď Mexičanka si třikrát trefila. Neusnul na Vavřínek, dál práce na nohách. Fabiana zbytečně pouští Mexičanku do kombinací. Měla by 1-2 do strany, 1-2 do strany, jako to ukazuje teď. Takže důležitém zápase je vítězství na body stejně cené jako ukončit soupeře před limitem. Nováce musí zatím nějak hnát ve chvíli, kdy boxer nebo boxerka vede. Tak ještě 16 sekund k závěru devátého kola. No, musím říct, že v tomto kole Mexičanka je nejnebezpečnější, protože ten pravý hák ještě napřahuje skoro až z paty. A trefila ho několikrát do dvojitého krytu nebo ramena Fabiany a to musí být cítit. No tak jak jsme předchozí kola bodovali my tady v tom našem soukromém bodování za Fabianou, tak tady si myslím, že to mohla být klidně i Mexičanka nebo remíza, což na tom celkovém hodnocení nic nemění, protože před desátým kolem by to mělo být jasně nabodováno pro českou mistrině světa a obhájkyni titulu. Ale pořád jsou to ještě hodně perné dvě minuty. Ano, tyto dvě minuty budou pro Fabianu určitě dlouhý, protože taktika je jasná. Fabiana musí pracovat na nohách, chodit do strany a zase úkol pro Mexičanku je jasný, protože si je vědoma, že jakmile Fabiana neukončí před limitem, vítězství bude na hony vzdálené, takže Mexičanka půjde za tvrdým úderem a bude chtít Fabianu ukončit. No, a jak jste teď mohli vidět i na ramenu Lukáše Konečného, tak kdyby to šlo, tak by tam teď tančil za Fabianu, protože i on uměl tenhle styl trefit, uskočit, trefit, ustoupit a teď předváděl Fabianě přesně to, co od ní očekává. Tak poslední kolo. A Fabiana Bityči znovu výborně pracuje na nohách, znovu výborně kotníky, špičky.
kladenská hala. Žene. Teď snad ani ne tak dopředu, jako spíš k tomu, aby neudělala chybu. Protože nechat se hnát dopředu by teď byla chyba. To asi určitě, ale Fabiana se to pohlídá, věřím tomu. Když... A už do strany Fabiana, tak. To skutečně v posledním desátém kole padá hodně úderů. Fabiana by si klidně mohla dovolit to trošku odskákat a víc na ryštanc. Ale vidět, že Mexičanka se nechce ještě nechat a taky cítí, že jedinou její šancí je trefit Fabianu a ukončit zápas před limitem. Teď jí strhává za krk, což samozřejmě rozhodčí okamžitě zastaví. Tak na chviličku tam Fabiana viděla prostor. Lukáš konečně tam teď v ringu cvičil za Fabianu, ale ona si to musí sama odbojovat a ještě 29 sekund zbývá do konce desátého kola. Fabiana Bitici bojuje o obhajobu titulu mistryně světa WBC. Tohle jsou údery ze zadu. Poslední 10 sekund. Poslední 10 sekund, pozor na chybu, tohle byly nepříjemné rány, které inkasovala Fabiana, ten poslední už se dokázala uhnout a už by to mělo být dobré, už by to mělo být v suchu. Fabiana Bitici musí počkat na rozhodnutí rozhodčích a nepředbíhejme ho, ale tenhle souboj odvedla takticky skvěle. Ale velmi sympatický výkon Mexičanky, nevzdala to, bojovala do poslední chvilky, do posledního kola a asi nemusíme nějak tajit, že je to jednoznačný vítězství Fabiany, to si myslím, že i fanoušci, kteří nejsou úplně insideři takzvaně, tak to museli vidět, protože to vítězství bylo jednoznačný, bylo pomalu v každém kole, byl to takticky vyzrálý výkon. Věřím tomu, co říkáš a taky jsem to tak viděl, ale počkejme si na to, až půjde nahoru ruka jedné ze soupeřek, protože to je teprve ten moment, kdy opravdu s určitostí můžeme říct, jak zápas dopadl. Každopádně Fabiana zvládla skvěle. Skvěle tohle utkání. Určitě utkání. Fabiana skvělý výkon. Jenom vypíchněme, že Mexičanka 39 let a 10 kol v obrovském tempu. Nevzdala to, takže všechen respekt pro soupeřku Fabianu Bitici. No určitě pro Fabianu další dobrá zkušenost. Druhá obhajoba. Říkal to Lukáš, říkala to sama Fabiana, ta obhajoba je zase úplně něco jiného, než když se o titul jde bojovat. To má člověk větší hlad, teď se víc bojí. Má takový ten vnitřní pocit, teď mohu ztratit to, co jsem získal. Je to tak, znám to z vlastní zkušenosti, je to určitě tak. Obhajoba je těžší, než samotný titul získat, ale v tuto chvíli asi dramatická muzika je navíc, protože Fabiana to ví, rozhodčí to ví, diváci to ví a teď už se to jenom pojďme potvrdit. Je zapotřebí dodržet všechny součásti protokolu a v ringu musí být i pás, o který se bojovalo. Pás, který do tohoto souboje vložila česká bojovnice Fabiana Bitici. Krátce ho z ringu odnesla. Milí fanoušci boxu, slibuju, že tohle bylo poslední napětí dnešního večera, které jsme vám nachystali. Napětí před vyhlášením posledního vítěze dnešního večera. Navíc vítěze titulového zápasu. Zápasu v atomové váze. Zápasu o pás organizace WBC. 10 vypsaných kol. Všechny jsme absolvovali. A nakonec rozhodli rozhodčí takto. Fabiano Bitici, Anna Arasola. David John Ewing, 97-93. Daniel Pandelile, 96-94. Zemislav Ozmácky,
96-94. Dámy a pánové, 3-0. 3-0. 3-0 pro obhájkyni. Pásilka do remisy. Vítězkou se stává Fabiana. Tak musím říct, že to bylo těsnější, než jsme čekali. U dvou rozhodčích vlastně jenom o dva body, o dvě kola. A musím říct, že organizátorům se skutečně podařilo udělat napjatou atmosféru. Já, když jsem se byl naprosto jistý tím vítězstvím, tak jsem na chvíli znervozněl taky. Ta atmosféra se dala krájet v hale. Fabiana Bityči je po třetí mistryní světa. Po třetí odnáší z ringu tento pás. Udržela ho, uhájila ho. No a teď samozřejmě budeme zvědaví, co jí čeká dál, protože samozřejmě jsou i další federace, o jejichž pásy se dá bojovat. A jako držitelka jednoho z těch nejcennějších, tedy pásu mistryně světa WBC, je určitě v dobré pozici k tomu, aby třeba bojovala i ve Spojených státech amerických, což i ona sama přiznala, že je jeden z jejich snů zaboxovat si v Americe. Neskutečně vyrovnaný souboj. No a na závěr nemůže chybět ani společná soutěž na památku. Musím tedy sklonit se i před její soupeřkou Anou Aracelovou, protože, jak si říkal, odvedla skvělou práci a v závěru hodně tlačila. Já si myslím, že právě ta závěrečná kola, tam se vracela do hry, tam dobudovávala zpátky. Začátek šel za Fabianou, závěr pak šel za Mexičankou, ale Fabiana už uhájila své vítězství. A je to úžasný úspěch. A Mexičanka si nepřijela prohlédnout krásy České republiky, nepřijela se projít po Karlově mostě, přijela tady nechat srdcervní výkon a nemusí se za ní stydět, protože to bylo velmi dobré. Možná nedoceněný úspěch Fabiany Bityči, protože opravdu tenhle pás je jeden z těch nejcennějších boxerských pásů celé planety. Pás, který, jak říkám, je naprosto identický pro muže a pro ženy. Jsou tam jenom opravdu ten nápis male, female, ale jinak vlajky federací. A všechno tak, jak mají i muži, tak jak na svém těle nesl Muhammad Ali, jak nesl Joe Frazier, jak nesl Mike Tyson. Kličko taky byl mistrem světa WBC. Opravdu je to ta nejprestižnější z té čtveřice WBC, WBO, WBA, IBF. A je to federace, která má ve světě obrovský zvuk. A no, uvidíme, co teď čeká Fabianu dál. Když už tedy jsme hovořili o tom, kdo boxuje v opačném gardu, tak i aktuální světová jednička podle těch bodů získaných na boxreku, tedy Japonka Etsuko Tadaová, je boxerkou v opačném gardu, takže Fabiana ukázala, že to umí i proti takovéto soupeřce. Tak uvidíme, kam povedou kroky čerstvé mistryně světa v WBC, jestli bude obhajovat na domácí půdě, nebo jestli se pojede na výlet do zahraničí. A jestli se třeba nebude bojovat o slučování pásů. To by byla jako opravdu třešnička, to bych Fabině samozřejmě moc přál. Takže andělská pěst, dívka, která opravdu vypadá jako andílek, ale zároveň je skvělá v ringu, Fabiana Bityči. Teď u mikrofonu Markéty Svozilové. Fabiana Bityči tedy obhájila pás WBC. Před zápasem se hodně mluvilo o opačném gardu Mexičanky. Nakonec to vypadalo, že vám to žádné problémy nedělalo. Já musím říct, že před zápasem jsem se rozcvičovala s brákou šatně a on říká, pojď dáme si babu. A on je pravák. A stoupil jsem normálně a říkám, hele, otoč se, jako nejsem zvyklá, že jsem se na to dostala na tom tréninku zvykla a celkem mi to i sedělo. Mexičanka ke konci vypadala, že má možná více sil, než se předpokládalo. Bylo to hodně těžké udržet si koncentraci. Určitě, a ránu měla určitě větší než já, to jsem cítila. A Mexičanky jsou prostě tvrdý a vždycky připravený. Ať je jim 40, ať je jim 23, prostě oni to mají tak nějak v sobě a počítali jsme s tím, že asi zřejmě jako fyzicky neodejde, takže jsme na to byli připravení. Obhájila jste pás, co dál? Teďka volno, Vánoce, užít si to s rodinou a potom další příprava, další obhajoba. Díky moc a gratuluju. Mistrovská tečka je za námi.
další vydařený boxerský večer, skvělý návrat profesionálního boxu na obrazovky České televize a velikánská gratulace všem vítězům, ale především Fabianě Bitiči, protože to, co dokázala, to je opravdu věc, která možná není ještě úplně doceněná, ale titul mistryně světa WBC, získaný navíc po třetí, to je... Určitě. A Fabiana možná nám nechala nakouknout do domácí kuchyně, říkala další obhajoba, takže asi se můžeme čekat na další domácí obhajobu a tudíž teda bude vznikat otázka, koho promotéři a trenéři Fabiani přivezou, protože ten rozptyl těch boxerek tam už není takový. Ona se dostala skutečně mezi 10, možná 11 světových boxerek a se velmi zvědaví, koho ji naservírujou. No budeme se těšit, budeme držet palce a můžu slíbit, že v úterý bude Fabiana Bitiči hostem sportovních zpráv. My děkujeme za pozornost a pokračujte rád s vysíláním České televize. Hezký večer. Hezký večer.